Pomoc naše i počátek náš jest ve jménu Hospodina, kterýž učinil nebe i zemi, kterýž jest věrný ve svém milosrdenství a díla rukou svých nikdy neopustí. Milé sestry, milí bratři, milí přátelé v Kristu, vítám vás na dnešních bohoslužbách 8. neděle po svaté Trojici a zdravím i apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho i Pána našeho Ježíše Krista. Amen. A na počátku bohoslužby zpívejme první píseň 246. Skloňme se před naším Pánem v modlitbě. Pane Bože, děkujeme ti za tento krásný den, v který budeme smět také uslyšet tvé slovo a také přijmout z tvých darů, které jsi odkázal církvi. A proto prosíme tebe, dej se nám poznat ve svém slovu, dej se nám poznat jako ten, který obživuje, zachraňuje
léčí a pomáhá. A nám dej, prosíme, otevřené oči pro to, abychom tvé dary viděli a také ti za ně vzdali chválu. Prosíme, oslov a posiluj každého z nás, o to tebe pokorně prosíme. Amen. A dnešní první čtení je z proroctví Abdiášova z prvé kapitoly, a protože je to delší čtení, můžete se posadit. Vidění Abdiášovo. Toto praví panovník Hospodin o Edomu. Slyšeli jsme zprávu od Hospodina, že mezi pronárody byl poslán vyslanec. Vzhůru, povstaňme k boji proti němu. Hle, mezi pronárody tě činím maličkým, budeš ve velkém opovržení. Opovážlivost tvého srdce tě zavedla. Bydlíš v skalních rozsedlinách, sídlíš vysoko, v srdci si říkáš, kdo by mě strhl k zemi. I když jsi založil hnízdo vysoko, jak orel a položil je mezi hvězdy, strhnu tě odtud je výrok Hospodinu. Až tě přepadnou zloději škůdcové noční, což nenakradou tolik, aby měli dost, až na tebe přijdou sběrači hroznu, nenechají ani paběrky. Tak bude Ezau propátrán, jeho úkryty proslíděny. Poženou tě až na hranice, podvedou tě všichni, s nimiž máš smlouvu, zmocní se tě ty, s nimiž v pokoji žiješ, ti, kteří jedí tvůj chléb, zákeřně ti zasadí ráno. On však rozum nemá. Zdali v onen den je výrok Hospodinův, nevyhubím z Edomu mudrce a rozumnost z Ezauovy hory. Témane, tvoji bohatýři se zděsí, neboť na Ezauově hoře budou všichni vyhlazeni, protože vraždili. Pronásilí na tvém bratru Jákobovi, přikryje tě hanba. V ten den se postavil proti němu, v den, kdy cizáci jímali jeho vojsko. Když vcházeli do jeho bran cizinci a losovali o Jeruzalém, i ty jsi byl jedním z nich. Jen se nepas pohledem na den svého bratra, v den jeho neštěstí. Neraduj se nad lidskými syny v den jejich záhuby. Nevcházej do brány mého lidu v den jeho běd. Právě ty se nepas pohledem na zlo a nestůj nad průrvou, abys pobíjel ty, kdo vyvázli. Nevydávej ty, kdo přežili v den soužení. Blízko jeden Hospodinův proti všem národům. Tak promluvil Hospodin, lid Negebu obsadí Ezauovu horu a lid přímořské nížiny Pelištejce obsadí též pole Efraimovo a pole Samařské a Benjamín obsadí Gileát. Přesídlenci, to vojsko synů Izraele, obsadí, co je kenánské, až do Sarepty, a přesídlenci z Jeruzaléma, kteří jsou v Sefaradu, obsadí negebská města. Vítězové pak vystoupí nahoru Sion, aby soudili Ezauovu horu, a nastane království Hospodinovo. Tolik je slov prvého čtení a zpívejme další píseň 299. Thank you.
Dnešní druhé čtení je pokračováním Jákobova příběhu z Geneze 33. kapitoly. Potom se Jákob rozhlédl a vidí, že přichází Ezau a s ním 400 mužů. I rozdělil zvlášť dětí Lejiny a Rácheliny a obou otrokyň. Dopředu postavil otrokyně a jejich děti, za ně Leu s jejími dětmi a Ráchel s Josefem dozadu. Sám se ubíral před nimi a 7x se poklonil až k zemi, než k svému bratrovi přistoupil. Ezau se k němu rozběhl a objal ho, padl mu kolem krku a políbil ho. Oba zaplakali. Pak se Ezau rozhlédl a spatřil ženy a děti. Tázal se, koho to máš sebou? Jakob odvětil, to jsou děti, jimiž Bůh milostivě obdaroval tvého otroka. Mezitím přistoupili otrokyně se svými dětmi a poklonili se. Pak přistoupila i Lea a její děti a poklonili se. Naposled přistoupil Josef a Ráchel a poklonili se. Ezau se otázal, k čemu je celý ten tábor, s kterým jsem se dosud setkal? Odpověděl, abych získal přízeň svého pána. Ezau řekl, mám dost, bratře, ponech si, co máš. Ale Jákob naléhal, jestliže jsem získal tvoji přízeň, přijmi prosím ode mne ten dar, vždyť smím vidět tvou tvář. A to je, jako bych viděl tvář Boží, tak přívětivě si mě přijal. Přijmi prosím z mého požehnání, co jsem ti přinesl. Neboť Bůh se nade mnou smiloval a mám všeho dost. Tak ho nutil, až Ezau přijal a navrhl, vydejme se na cestu, půjdu s tebou. Ale on mu odvětil, můj pán ví, že děti jsou útlé a mám sebou březí ovce a krávy. Budou-li hnány po celý den, všechny uhynou. Nechce prosím můj pán ubírá před svým otrokem a já potáhnu pomalu, jak může jít stádo, které je přede mnou. A jak mohou děti? A pak přijdu ke svému pánu do Seiru. Ezau na to řekl, dovol, abych ti tu ponechal několik svých lidí. On však odvětil, k čemu to? Jen když jsem získal přízeň svého pána. A tak se Ezau toho dne vrátil cestou do Seiru, kdežto Jákob vytáhl do Sukótu a vystavil dům a pro dobytek udělal přístřešky. Proto pojmenoval to místo Sukót, to je přístřešky. Potom přišel Jákob z rovin aramských pokojně k místu Šekemu, utábořil se před městem a od synu Chamóra koupil pole, na něm si postavil stan. I zřídil tam oltář a nazval jej El je Bůh Izraelu. Tolik slov druhého čtení a zpívejme před kázáním píseň 314. Thank you.
Sestry a bratři, slovo k dnešnímu kázání je nám z proroctví Abdiášova 1. kapitoly 19. verš. Postaňme ke slyšení Božího slova. Je to vlastně část toho dnešního prvního čtení. Lid Negebu bude vlastnit Ezauovu horu, lid z Šéfely pelištejskou zemi. Budou též vlastnit Efraimovo území a Samarské území a Benjamín bude vlastnit Gileát. Tolik slova písma. Posaďte se, prosím. Sestry a bratři, my jsme slyšeli zase část těch Jákobových příběhů a co nám i z toho starého zákona může být blízké, je to, že je to konkrétní lidský příběh, který někdy nabývá možná až takových dobrodružných podob a na spoustě míst určitě jsou slova nebo popis vlastně takové situace, kterou si můžeme dost dobře představit, zpřítomnit i my sami a tak se podívat, jak Pán Bůh jednal v tomto případě s Jákobem a Ezauem. Když jsem si přečetl celý ten příběh, tak takovým důležitým mi přišel ten 12. verš, že Jákob získal průvodce v neznámé krajině. Ať už to vezmeme doslovně nebo obrazně, duchovně, tak určitě je dobře, pokud někoho takového máme, pokud samozřejmě cítíme, že je Pán Bůh s námi a provází nás, anebo pokud máme i takového svědka, pomocníka, prostě v lidské podobě, jako dobrého přítele. A v tom dnešním příběhu se vyskytuje i dost geografických pojmů. Země Seir, nebo také Edom, oba dva ty názvy, obě dvě ta jména jsou spjata s rodem Ezaua. A pak je tam také místo Sukot, což není jen název svátku stánku, ten je až pozdější, ale celé to jméno znamená přístřešky nebo stany. Jiným soudobým názvem Dar el Lach a dnes je to na samých hranicích Izraela jordánské město Deir Ala. A když se podíváme na biblické mapy, tak je to místo důležité i v příběhu Gedeona a také při stavbě Šalmounova chrámu. Mimochodem zrovna ten Šalmounův chrám vlastně nedávno vykopali jeho základy archeologové doktorandi z naší evangelické fakulty a zajímavé je, že tento první chrám se nachází zcela mimo Jeruzalém. Tak je to právě taková zajímavost, na jakých všech místech se objevují stopy těch biblických dějin. Jákob se zastavuje a staví stany ještě před Bételem a zřídil tam oltář, jako kdysi jeho dědeček Abraham. Přitom ale musí procházet i zkouškami. Vidíme to třeba v tom, jak neustále plánuje, jak se vrátí domů, přemýšlí o tom, jak jej asi přijme jeho bratr a rozvažuje, co pro zdar toho setkání musí udělat. A přece v písmu čteme vyznání Hospodina jako Boha Abrahamova, Izákova a Jákobova. Zatímco Ezau, Edom, to se obojí vykládá jako červený, je představen jako ten druhý pronárok, který spíš měl vztah s tou zemí, vlastně se zemědělstvím a
dost často se to v Bibli vykládá jako protiklad vlastně toho pro národa, tedy Jákobova, který cestuje a hůře nebo těžce hledá ten svůj domov, ale v každém tom příběhu je řečeno, že s ním je Hospodin. A tu je v našem příběhu vlastně šťastným východiskem, když Ezau vychází vstříc Jákobovi. Když si navzájem vycházejí lidé různých míst, různých názorů, ve svaté zemi třeba židé, křesťané i muslimové. A tak nás i ty starozákonní příběhy učí cestě smíření. Co však konat v situaci, kdy na nás nikdo přímo neútočí, ale nám se zdá třeba, že je lhostejný k našim hodnotám, k našemu způsobu života nebo k naší víře, kterou bychom rádi třeba někomu předali. To se stává, že na základě i těch biblických příběhů se nám objevují vlastně otázky, které ten příběh přímo neřeší, ale my bychom se zeptali, kam ta cesta Boží s námi vlastně může pokračovat dál. Takže jaká by ta odpověď nebo výpověď toho dnešního příběhu byla dnes? A zdá se, že ta odpověď je usilovat o pokoj. A kde se v Bibli mluví o pokoji? Takových míst je 438 podle konkordance. A pokoj v sobě zahrnuje respekt vzájemný a i ta Boží cesta nabízí také otevřené dveře. Když jsme byli s Kačenkou na misijním kurzu, tak jsme tam viděli video z Holandska, kde evangelická církev otevřela takovou komunitní zahrádku. Otevřeli ji i přistěhovalcům třeba z bývalých holandských kolonií a byl to takový, někdy se tomu říká, jako kulturní tavící kotlík. Lidé různých jazyků, národů, třeba i náboženství. Ale důležité pro ně bylo, že právě odtamtud si mohli odnést onen pocit přijetí, prostředí otevřenosti a respektu. Všichni tam společně pracovali na tom, jak vzdělávali tu zahrádku nebo tam pomáhali třeba při stavbě a podobně. A právě tam, že si mohli a mohou klást i ty otázky, kde vzniká prostor i pro to sdílení evangelia a vzájemného přijetí a vzájemného setkání. A pro nás je taky východiskem nebo výpovědí tohoto příběhu, že my se různě můžeme takto setkávat také někdy jako Jákob a Ezau a dopadne to tak, jako potom říká Ezau Jákobovi, že máme všeho dost vzájemně. A když se setkáváme s různými lidmi ve světě, tak neslevíme přitom ze své víry, to ne, ale ta cesta zůstane otevřená všem lidem a biblicky řečeno všem národům, které mohou přicházet. A to nejenom jako tak letničně, že národy různých jazyků, ale často lidé, kteří žijí vedle nás a mohou poznat tuto otevřenou cestu. A to Abdiášovo proroctví, které vlastně mluví o tom Ezauově kraji, tak končí vlastně nadějným výhledem. A nastane království Hospodinovo. Takže potom, když slyšíme o tom, že sice ten Abdiáš mluví o znovu získání země Izraele, což se naplnilo vlastně až teď v moderních dějinách, tak to zároveň znamená, je to takové evangelium pro celý svět, že s respektem k Hospodinu
mohou žít všechny pro národy. A jak ten příběh končí? Jákob staví Hospodinu oltář. A to jistě činí s pocitem vděku. No a my dneska žijeme v trochu jiné době, než abychom postavili oltář, i když vlastně docela nedávno se tu postavil ne oltář, ale kostel. A tak my můžeme uvažovat o tom, co z vděčnosti Pánu Bohu můžeme udělat my. Nad tím se můžeme zamýšlet a za to se můžeme také modlit. Modleme se. Pane Bože, tobě děkujeme za příběhy, v kterých se dozvídáme, že ty jednáš s každým zvlášť jeho jménem a že máš o každého zájem. A prosíme tebe, abychom to zrakem víry dokázali spatřit i my ve svém životě, abychom dokázali tu cestu také ukázat svým bližním a abychom se tou vírou, kterou jsme poznali a kterou si budeme zpřítomňovat i při večeři Páně, abychom se vzájemně posilovali a získávali tak sílu, cestu, víru a naději z tvého Ducha Svatého. O to tebe pokorně prosíme. Amen. Můžeme se posadit a před večeří Páně budeme zpívat tam, kde je ten volný řádek, tak právě píseň Otče můj drahý, kterou máte na kopii. Někteří známe z biblické hodiny. Můžeme si ji zaspívat všichni společně. Thank you.
Sestry a bratři, dnes jsme také zváni k vysluhování a přijímání a sdílení svaté večeře Páně. A tak na počátku, abychom si tak zpřítomnili a připomněli naši víru, kterou jsme vlastně měli zpřítomněnou i dnešním kázáním, tak vyznejme svou víru slovy apoštolského vyznání víry a můžeme povstat. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchu, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Pane Ježíši, před tebou stojíme a smíme přijímat tvou milost. Tobě za to děkujeme a děkujeme ti za ty dary, které ty nám dáváš, které nás mohou posilovat a provázet na cestě životem i na cestě víry. Za to tobě děkujeme. Amen. A poslyšme slova ustanovení svaté večeře Páně. Pán Ježíš v tu noc, v kterou byl zrazen, vzal při večeři chléb, vzdal díky, chléb lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z něho všichni, toto jest mé tělo, které se za vás vydává, to čiňte na mou památku. Když bylo po večeři, vzal také kalich s vínem. Znovu vzdal díky, podal svým učedníkům a řekl: pijte z tohoto kalicha všichni. Tento kalich jest ta nová smlouva spečetěná mou krví, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tak slyšme také Kristovo pozvání. Pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtíženi břemeny, a já vám dám odpočinutí. Přistupujme k přijímání večeře Páně.
přijali jsme z Kristových svátostí a směli tak okusit ty dary jeho milosti, které odkázal nám jako své církvi. A tak jdeme v Kristově pokoji. Amen. Můžete se posadit, následovat budou ohlášky. Já vás v první řadě všechny vítám a přeju vám požehnanou neděli. I právě jak se všichni tak tady potkáváme a navracíme z dovolených. A já nemám asi jiných ohlášek, než že bohoslužby se konají sice pravidelně, ale příštích 14 dnů my budeme na dovolené, takže si domluvíme asi nějaký náš zborový nebo možná ekumenický zástup. A taky jsme předběžně na dnešní odpoledne plánovali zborové grilování, tak k tomu nám možná ještě někdo něco řekne. A taky jsou k dispozici ty noviny protestant, které přišly, myslím, už minule, tak jsou vyložené tady vzadu na stolečku. A teď dávám prostor vám. Samozřejmě vezměte pozdravy i do svých domovů nebo do svých sborů. A neměl bych zapomenout tady taky přivítat svého kolegu, spolužáka Michala Chalupského, který je farářem ve Frýdku Místku a tady se zastavil doslova řečeno při pouti, tak taky můžeme hovořit i při setkání po bohoslužbách. Jestli chceš, Michale, něco říct? Děkuji za přivítání a všichni vás taky zdravím u Jakonce republiky a přeju vám, abyste tady společně tvořili dobré společenství a se nás snažilo tvořit požehnání. Tak děkujeme za takové přání, to je určitě potřeba a teď dávám slovo asi sestře kurátorce. Zejména jako odborník na starý zákon teda. Takže Lukáš nám dá zapravdu, že je to tímhle věc těžká, ale za to člověk si uvědomuje, že je to úžasná věc Bible a že všechny ty pravdy a všechny skutečnosti, co tam jsou vždy něco říkající, ale chce to, aby na to někdo vysvětlí. Tak. Mm-hmm. Tady Lukáš už nějaký čas si bere za předmět starý zákon, což pro Izraeliáš taky patří tady do té části. A co já jsem si vzala z toho, už když Lukáš to tady říkal,
že se tam mluví vždycky, čas po času se objevil přesadit na ten člověk, ke kterému mluvil sám Hospodin. Jakob je jedním z nich a všichni proroci vyjadřovali to, co jim bylo samotným Hospodinem sděleno. My a také se uvědomila, že vlastně my nemůžeme vůbec pochybovat o tom, že Pán Bůh je. Všichni ty lidé před námi ve té starozákonní době se o tom přesvědčili přes ty své proroky a umělá. Přední toho jdu. Akorát, že my už nemáme tu možnost jakoby s Hospodinem mluvit přímo. Protože v naší době už je to tak, že Pán Bůh dal svého syna, který nám přistupuje. Umožňuje přistupuje. A to si myslím, že je jedno, problém, abychom Pánu mohli. No, tak přál bych vám to tam zažít aspoň den, abyste viděli, že to se vzmete do takového jiného světa trošku. Jo? To Lukáš určitě to taky zná, protože takový tým je taky absolvoval. A člověk potom si uvědomí, že i když jsme v malém množství, tak Pán Bůh je s námi. A teď k tomu dnešnímu odpolední. My jsme, mám tady ty naše hosty, tak jsme mysleli, že bychom se tady na zahradě sešli a opekli jsme si křty tím způsobem, že jsme si opekli v troubě a pak se jenom na sebe vyvíjeli. Takže... Takže nebudeme dělat dohoň, ale uděláme to. Ale jde o to, jestli by se byl ochotný se přijít. Přestože horko, teplo, jestli by se byl ochotný se v pět hodiny přijít, aby jsme si tady tuto naši posvěcení udělali. A to nemusíme úplně rozhodnout, teď můžeme se na tom tak ujednotit třeba po bohoslužbách. Ale je to prostě teď nabídka právě i toho, že využijeme toho pěkného počasí a našich hostů, kteří potom budou po neděli taky, myslím, odjíždět. Takže necháváme na zvážení a řekneme si po bohoslužbách. No, nebo asi možná se domluvíme tak, že bychom to, protože jiná možnost není, akorát farář z manželku odjíždí úterý, to znamená týdnu to odjíždí nejde, hosta odjíždí na týdnu, takže se prostě domluvíme, že je to dneska 5 hodin, co to bude? 5 hodin, určitě musí být takovou právě. No tak asi v těch 5 hodin to bude takové rozumné. Rozumné. No, jo. Takže, kdo bude moc, tak přijde. My tady budeme, jo? Co? Co takže povědali, kdo je? Hajko je snad taky. Tak. Takže pozvání bylo vysloveno. Tak za to taky děkujeme. No. Jo. Pokud je to k ohlášení všechno, tak vás mohu k modlitevní chvíli přimluvným prosbám a ukončíme společnou modlitbou Páně. Pane Bože, tobě děkujeme za tvé slovo a za tvé svědectví, které si můžeme předávat. Děkujeme ti, že tak smíme činit ve svobodě a prosíme tebe, abychom také tu odvahu víry, jak nám to předkládají ty biblické postavy a bibličtí svědkové, abychom si ji také uchovávali a posilovali. Děkujeme ti také za tvůj sbor, který si provedl různým údobím a my
taky smíme stavět na jeho základech. A za to tobě děkujeme. A prosíme tebe, abychom to tvé svědectví také nesli dalším lidem a modlíme se za ty, kteří tu dnes mezi námi nejsou, kteří jsou nemocní, kteří jsou na cestách, nebo je vážou nějaké povinnosti, tak aby také si našli chvilku pro tebe. Tobě, Pane, předkládáme i své další prosby, i díky a jiné modlitby, nyní v této chvíli v tichých i hlasitých modlitbách. Všechny naše modlitby vyslovené i nevyslovené modlitby našich srdcí spojujeme v té modlitbě, kterou nás naučil Pán Ježíš a společně voláme. Otče náš, kterýž jsi na nebesích, osvěťte jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Slovo na cestu, slovo poslání je nám z Matoušova evangelia. V kralickém znění. Nebo kdežkoliv zhromáždí se dva nebo tři ve jménu mém, tu jsem já uprostřed nich. Nebo kdežkoliv zhromáždí se dva nebo tři ve jménu mém, tu jsem já uprostřed nich. A Boží požehnání, ať se při nás naplňuje, nás provází a posiluje a s námi zůstává. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je milostí v tobě. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem nyní i na věky. Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade vše milosrdný Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. A zpívejme poslední píseň 403. A protože má jenom jednu sloku, tak kromě moudrosti můžeme také zpívat víru, naději a lásku. Thank you.
A tak jdeme v pokoji, který nám dává Pán a o kterém jsme slyšeli i z dnešního čtení. Amen.